rozjížďku divize Racerbook 160 kubických centimetrů pro vás. Nepolíbené autokrosem je to divize těch nejmenších závodníků od 5 let věku. A máme v první řadě startovní číslo 3 Michal Hrčka. Startovní číslo 10 Denisa Jandová. A startovní číslo 27 Ondra Rezek. Z druhé řady startovní číslo 6 Vít Weidenthaler. A 9 Bára Bretová. Ze třetí řady startovní číslo 73 Sebastian Mády. Bylo odstartováno, jezdci se rovnají v první zatáčce. Takže Míša Hrčka, Denisa Jandová, to jsou první dvě pozice, pak je tam Ondra Rezek na třetím místě, ale Vít už tam útočí na Ondru po vnitřku, po svodidlech. Zkoušel využít tu mezeru tam a nadspat se tam a už mu to vyšlo. Ondru předjel se, že předjeli Denisu a na Mamonu je Weidenthaler na druhé pozici. A po prvním závodu po mistrovství České republiky v Nové Pace je Míša Hrčka průběžně vedoucím jezdcem této divize. Na druhé pozici je Matyáš Knap, který tady ovšem body tento víkend nezbírá. Vít Weidenthaler je průběžně třetí. Takže vidíme, že Vít Weidenthaler dotahuje Míšu Hrčku. Takže startoval z druhé řady, byl čtvrtý po startu, je druhý a dotahuje vedoucího jezdce. Na kamerách žádná změna, že tam je přijíždí dolů. Nepřijíždíváme je nahoře ještě, ale teďka Michal zase trošku cuknul a vybudoval si náskok na Víta. Máme tady někde nehodu. U stanoviště 7, to máme kde?